krásné ráno všem. Jdeme opět rozhýbat naše těla po ránu. Pojďte zase posadit na naši skvělou židli. A budeme se zase postupně rozhýbávat. Pojďte jen jedno druhé rameno nahoru. A hodně ho zatlačím i do bradu. Zase zasuneme do zásuvky. A dýcháme. A dneska se přidáme i pohyb jednou druhou nohou, že si plásneme chodidlem a zohneme nohu v kotníku, kde celé chodidlo směřuje ke stropu. A zkusím střídat nohy, ruce. Nadechuju, vydechuju a různě střídám pravou levou. Tak a zkusím obě najednou a těpou i nohy. Pořád máme prsty a chodidla směřují rovně. A jenom trošku rozhýbem ramena, tak aby nás nebolelo. Zase v krční páteři to zasunou. A jenom trošku těpu nohama a jednu se v rameno. Tak a pojďte pomalu jenom rozpažit a se rozhýbem i mezilopatkové svaly. Tak a začneme se přidávat jednu, druhou nohu. Takovou chůzi na židli. Jestli zase chceme zvednout koleno tak vysoko, jak to půjde. Trošku zrychlím a ruce jenom od sebe k sobě, palce k ramenu. A stahu ramena vpravo, přitahuju pořád a těpu, tak abyste cítili, že trošičku prokrvuju i chodidla a plusky nohou. Zase můžu trošku zrychlit, jako když utíkám. Začneme dneska trošičku zrychleně a dýchat. 8, 7, stahuji trochu bříško, 4, 3, 2, nadlehčím se a chodím ve stoje, anebo trošku utíkáme. Tak jak zvládneme, tak aby nás nebolo v kotníku, v kolenu. Pozor, zadek nevystrkuju, břicho vtahuju a jenom ještě rozhýbu. Ještě lokty, ruce, stáhnu ramena, lopatky, žebra, 4, 3, 2 a stop. A půjdeme se do sedu. Nadechuju a pojďte jenom do úklonu na jednu stranu. Ukloním, vrátím, trošku protáhnem. 4, 3, 2 a po chvilku vydržet. Ukloním, vytáhnu se, prodejchám a zase nastřed. Jdu na druhou, uklonit, vrátit, uklonit, vrátit, uklonit, vrátit. A držím chviličku, zase zůstanu. Z takový tempo, který po ránu zvládnete, ramena stáhnu, ruku přiblížím k uchu, paráda. A pojď jenom biceps rozhýbat, rozpumpujeme se chůze. Těpu, stahuju ramena vpravdu, žebra dovnitř, břicho vnímám, dejchám. A těpu, a zase zkusím rychleji a zkusím střídat ty ruce. Pravá, levá, zapumpujeme si jako u doktora, lokty jsou u těla. A jedeš, co to dá. 4, 3, 2 a zase jdu nahoru do toho stoje a těpu, nebo trošku utíkám. Tak jak vám to půjde, nezvedám moc nohy, nějak dramaticky neskáčem. Nadechuju, vydechuju a zase jenom pumpuju, ať se trošku rozehřel stehna. Lejtka. A 4, 3, 2 a dneska už nesedíme. Pojďte zase k židli, k opěrandu. A pojď pomaličku na prsty u nohou a nohy na šířku kyčlí. Zvednu paty od země a jenom pojď nahoru, dolů. Stáhnu zadek, stáhnu břicho. A když to půjde, nemusím pak držet židli. Jenom od ramenou jdou palce a vytáhnu se dlaně, ruce do písmena V. A ramena furt ukotvený, nezvedám je. 4, 3, 2 a pojď zůstanu chvilku na prstech, kdo se potřebuje držet židl, tak jednou rukou drží, jinak se vytáhnu, stáhnu zadeček, břicho, chvilinku držím, ať se trochu prokrví lejtka a pojď pomalinku zpátky, chytím židli, trošku odsouvám a dostat ty prsty a pojď pomalinku níž, tak jak ti to pustí na těch prstech, dolů, nahoru. Pánev do úrovně kolen, bez poránu šetříme ještě kolena. Stáhnu zadek a klesám. Stáhnu zadek a furt se snažím, když to půjde, být na vysokých špičkách. Výdech, nádech, do tolik, kolik zvládnu dolů.
Tady se podržím židlí, hrudník otevřený, břicho aktivní. A zkusím zůstat dole a jsem na těch prstech, a zkusím jít dolů. Tady mi hezky pomůže zrovnou váhou ta židle. Ramena stahuju, bradu vtahuju a jdu dolů, břicho taky 4, 3, 2. A povolna chvilku protáhnu, můžu natnout nohy, malinko je protáhnu. Záda taky a pomalinku jdu zpátky a se zůstaneme dole. Tak, pojď na jednu nohu, bude aktivovaný břicho a trošku stehno na té pokrčená. Chci jít dolů, hlava nějak někde nad tím opěradlem. Pojď přitáhnout k sobě jedno koleno. Začne posilovat trochu břišní sval. Dejchám a přitáhnu. Přitáhnu, stojí na noha furt pokrčená. 4, 3, 2 a povolím. A pomalinku zase protáhnu záda. A jdu znova, vyměním nohy, pokrčím, v klusem jít níž, zapřu ruce a zase maličkej pohyb. Dýchám si a zase malej hmyt, stavu ramena. A pořád přitahu k sobě, vnímám spodní břicho, aby jsme trochu probudili zas náš břišní obsah, aby jsme nás mohli zaktivovat a namasírovat vnitřnosti. Ať se nám prokrví, nám fungují zase celý den. A držím dýchám, vytáhnu nohu co nejvejš a povol. A pojď trochu dál, ať se ještě protáhnou ty paže. Tak se odkročím. Paráda. A pojď pomalinku jednu nohu přitáhnu k sobě patičku. A zkusím jít jenom na jednu nohu na prsty. Vytáhnu, vrátím. 4, 3, 2, když zvládneš, pojďte na tu špičku a druhá noha do strany a malinký hmyt koleno vedle kyčle. Jo, a zkusím na té stejné noze furt stát na špičce, pomůžu si rovno s rovnováhou s tou židlí a malinký hmyt tady a dýchám. 8, 7, 6, 5 a ještě zkus vydržet na prstech. 4, 3, 2 a zatlačím chodidlo proti jenom k sobě od sebe. Já se budeme probírat šikmý břišní svaly. Tak, pojď malinko povolit tu stejnou nohu od sebe k sobě. Takový tempo, co zvládneš. Jestli se moc rychlá, klidně jeď pomalejc, ať víš, že hodně přitáhneš, hodně dopneš a držím, dýchám. 4, 3, 2 a povol. Uvolním a honem jdu na druhou nohu. Zase na prsty u nohou, vytáhnu se. Tak a zkusím zase, jako když se nechce vzdálený rokovat nožičku, ale přitáhnu elegantně patouk jíždovému svalu. A jdu na prsty, povolím. Na prsty, povolím. Na prsty, povolím. Spevním se a ještě nahoru, pořád z rečích stažený. 4, 3, 2 a 1 a zůstanu na těch prstíkách, zatím je koleno dopnutý na té stojné noze. Chytám se židle, jdu do strany nohu a koleno co nejvejš, dýchám. Ta pata na té stojné noze nemusí být moc vysoko, tak jak zvládnete. A 8, 7 ještě zvedám, jako když ten pejse čurá. 4, 3, 2 a drž a pojď od sebe a už zatlač chodidlo a pokrč koleno na té stojné noze. Nádech, výdech, zase naplnu, co nejvíc přitáhnu, maximální rozsah, ať vnímáte to šikmý břicho, nadechnu, ať stáhnu svaly kolem kolene, nadechnu a koleno směrem k ruce, nadechnu, stáhnu zadek, koleno, svaly na stehnu, přitáhnu, stehno zatnu, přitáhnu, zatnu břicho, stehno zatnu, přitáhnu, vnímám břicho, zatnu, stehno, vnímám pupík, přitáhnu a ještě naposledy a povol. A jdeme zase čelem žily a na chvilku budu zase protáhnout ty záda, že hned po ráno po nich něco chcem. Povolím nohy, vyhrbím se, bradu přitáhnu, dýchám si a pomaličku pojďte chytit hlavičku, nadechuju. A s výdechem povol kolena, vtáhni spodní břicho, opatrně bradu, pojďte maličko víc přitáhnout ty jamce na krku. Hluboký nádech, výdech.
A já zase pomalinku otevřu, nadechnu, stáhnu ramena, ať se zase otevře trošku hrudník, napne se břišní stěna. Výdech srovnám, já se zakroužím, tak a stáhnu ramena. Pro dnešek máme honem zase tu naší ranní rychlou rozcvičku za sebou. Pokud si budete chtít splnit aspoň 20 minut denně, tak si můžete přes den opakovat. A když to uděláte každý den, tak za měsíc se určitě výsledek zase dostaví. Lepší pravidelně, než jednou za týden.